Borec, vítejte u dalšího videa. Jelikož je středa, tak vyjde video. Toto video se bude jmenovat Úžasné imigrace. Tak si tady pár ukážeme. Takže si nevyznám. Myslím si, že si mě chcete podpořit. Tak dejte like, odběr, kupte mi bacharovku od cigárka. Možná vás ministrem obrany nebo jakýmkoliv ministrem. Záleží na vás, jestli mě podpoříte lajčíkem, odběrem, bacharovkou a cigárkami. Budu rád, pokud mě podpoříte. Takže, jak jste si rozhodli, to je doufám jasně, že jste udělali ty věci, co jsem vám řekl. Rozdáváme stovýko po týdně, rozdáváme stovýko po týdně. Hej, tak si ho dej, hej, Maxi víko do žitě. Já to nedám. 3, 2, 1. Povánoční výprodej! Takže nakupeme vám do žitě a pokud tady si něco nekoupíte, jenom vypadněte a kupně vás ještě do žitě. Takže táhněte. Jestli si něco chcete uvařit, smícháte salinu s halinou. Ano, u haliny v kuchyni všichni jen pěkný. Takže doufám, že se mnou taky nakynete. Budu ráda. Zběhnu. Takže doufám, že jste mě podpořili. Já se ano budu rád. Doufám, že budete dobře přátelé. Podpoříte mě odběrem a lajkem. Doufám, že mi dáte i bacharovku a cigárka. No nic, já si to teď zkouřím. Doufám, že se uvidíme u příštího videa. Doufám, že se vám video líbilo a jak říkal Miloš Zeman, podpořte mě. Ale cigárkami ne, ani bacharovkou, to říkal jenom Miloš Zeman. Čau, zdarec byl.